Muzeum východních Čech pluje letos na vlnách pod plachtami a touto tématikou žilo celé muzeum i jeho blízké okolí také o muzejní noci. Tématem výstavy jsou lodní námořní historie 16. až 18. století a uvidí tam celou řadu předmětů ze sbírek hradů, zámků a muzeí, které se k tomu vztahují. Uvidí tam modely plachetnic z celého tohoto vymezeného období. Uvidí tam třeba benátská děla, která byla vyrobena v Benátkách a patřily řádu malteských rytířů, jsou z 16. století. K novým výstavám byla o muzejní noci připravena i celá řada doplňkových programů spojených s námořním řemeslem. Pro děti byl připraven kurz královského plavčíka s vázáním uzlů, splétáním lan a kreativními dílnami. Muzeum nabídlo k zhlédnutí i další výstavy. Máme výstavu o Chechule, Jasové a další bájní tvorové moří, kde vlastně se lidé mohou seznámit s těmi ochechulemi a děsy, které vlastně znají víc z bájí a z pověsti a z pohádek. Na náplavce u Labe byla připravena prohlídka vojenského tábora z 18. století, a to včetně dobového života v táboře, výcviku vojáků nebo čištění zbraní. Vrcholem muzejní noci pak bylo noční pirátské představení na náplavce u mostu, kterého se účastnili piráti ze skupiny scénického šerbu Abaka. Tématem byl útok pirátské lodi na vojenský tábor. Představení proběhlo ve spolupráci s Hradeckou paroplavební společností a její lodí Pirát. Královéhradecká muzejní noc má dlouholetou tradici a letos proběhl už její 8. ročník. Akce byly pro návštěvníky zdarma.